Sportovní hala v Mostě hostila už 17. ročník veletrhu středního vzdělávání Sokrates 1. Jeho cílem je soustředit na jednom místě ucelenou nabídku studia na nejrůznějších typech středních škol z regionu i mimo něj pro žáky základních škol, kteří hledají typ studia, který by pro ně byl zajímavý a perspektivní. Představilo se 30 škol a celkem veletrh navštívilo kolem 2000 žáků. Jasným poselstvím byla stále rostoucí potřeba trhu práce, na němž chybí technicky vzdělaní lidé. Co tedy nabízí třeba mostecká průmyslovka? Když se zaměřujeme na součásti strojů a zařízení, jak je nakreslit, jak je vymodelovat, jak fungují, jak se vypočítají, jak vlastně celý ten svět funguje. Byť je v současnosti rekordně nízká nezaměstnanost, nemusí to platit stále. Technici a strojaři by ale měli mít budoucnost jistou. Firmy v celém našem okolí berou strojaře jak středoškoláky, tak vysokoškoláky. Já vždycky říkám klukům, že když umí jazyk, buď mají angličtinu nebo němčinu, umí programy Inventor, AutoCAD, který u nás vyučujeme, a umí číst výkresy, což mají od prvního ročníku, tak nemůžou být na úřadu práce. Své jedinečné technické obory v Mostě prezentovala také střední škola z Duchcova. Asi nejvíc pyšní jsme v současnosti na architekturu, kterou jsme dávali dohromady se stavební fakultou ČVUT. Potom samozřejmě na geodézii, kterou tradičně držíme už 40 let. Hlavně pro děvčata mohla být zajímavá třeba kosmetika jako maturitní obor. Máte znalosti kosmetiky a znalosti zdravovědy, hodně zdravovědu. Právě, že kdyby se něco stalo nebo něco takového, tak vlastně aby jsme mohli nějak zareagovat. Takže vlastně proto jakoby maturitní obor, že jo. A vlastně kosmetička jde sama za sebe. Ona skončí vlastně tu školu a vlastně už, když bude chtít kosmetický salon si otevřít, tak vlastně už je sama na sebe a podniká sama. Zájem školáků o stánky jednotlivých středních škol byl velký a rozhodování určitě těžké. Myslím si, že ty lidi, s kterými jsem se tady bavil, tak mi vážně řekli, jako pomohli mi s tím výběrem a myslím si, že to je užitečný. Já jsem se tady dozvěděl docela neskutečné věci a bude těžký to rozhodování na té škole, jakoby, protože je tady jakože hodně škol a já vůbec ještě nevím, kam půjdu. No, já ještě nevím vůbec, ale je tady hodně škol zajímavých, takže si něco vyberu. Okresní hospodářská komora, která veletrh pořádala spolu se statutárním městem Most, úřadem práce a pod záštitou hejtmana Ústeckého kraje Oldřicha Bubeníčka, chystá na konec února příštího roku podobný veletrh. Bude to Sokrates 2, který končícím středoškolákům nabídne studium na vysokých a vyšších odborných školách.